Česká kráč, Patriot. Tomu říkám Patriot. Kanada, Bobru přijí na romskou diskotéku. To opravdu je přijde. Ty děti už jsou stejně vytržený z té svojí kultury, kterou měli doma. Prostě vás my jen netráháme, nebereme ze syrský rozkvétající vesnice, bereme je z uprchlických táborů a ze zařízení uprchlických, kde opravdu ty podmínky jsou takové, jaký jsou. To na mě nějaká paní v Ústí nad Labem křičela v tom globusu, u pokladny. Jste vy ten Miko, co byl v tom? Já jsem si říkal, ty jo, docela hezká ženská, udělám u ní oko. Říkám, no to jsem já, ona. To jste vy, ten vlastizrádce?